Wow, to bylo tak dobrý. A ne, zdánlivě nekonečné čekání na dvojku v Lavě je konečně u konce. A po všech těch reakcích, rozborech a hypech jsem měl tu možnost usednout v kině a prožít s Riley její šílenou pubertu. A řeknu vám, skoro mi z té nostalgie vyrašili beďary. Pixaráci to zase zvládli, nesklamali a doručili nejenom superbiák pro mladší či dospívající, ale kurde zábavnou, poučnou a důležitou podívanou i pro dospěláky. Fuh, tady bude fakt těžký udržet emoce na úzdě. Ale jdeme na to. Tak mě napadlo, možná bych... Ne, díky, teď ne. Nechci úplně opakovat pořád tu stejnou písničku o tom, jak v rámci animovaných studií jedou u Pixaru tu nejvyšší kvalitu a pro mě osobně ty nejzásadnější a životně nejdůležitější příběhy. Spousta lidí si myslí, že už nejsou jako dřív, že jim ujel vlak a tvoří nové projekty v obřím stínu dřívější kvality. Já si to osobně ale nemyslím a navzdory několika na první pohled slabším příběhům pořád umí doručovat pecky, které svou výpovědní hodnotou dalece přesahují animované standardy. Nicméně pravdou je, že obzvláště v posledních letech skrz neúspěchy originálu měnili svou letitou strategii a víc inklinovali k pokračování svých největších a nejmilovanějších hitů. U Toy Story jim to vycházelo parádně a osobně považuji jak třetí, tak i čtvrtý díl za neuvěřitelně zdařilé a vyspělé navázání. Ovšem u dalších dvou aut kvalita haprovala. Dory působila značně vyčpěle, prequel příšerek nedopečeně a druzí úžasňákovi ani zdaleka nedokázali dostát očekáváním po takřka dokonalé jedničce. Říct tedy, že v Lavě 2 byla sázka na jistotu, mi nepřijde úplně fér. A naopak bych tady tvrdil, že značně zariskovali. Nepovedený originální animák může vyšumět a většina lidí jej zapomene. Další díl milované značky, ten s vámi v případě neúspěchu zůstává a bolí dvakrát tolik. Čili jo, i když v Lavě mělo koncept takřka neomezených možností a rozšiřování se v tomhle případě vyloženě nabízelo, tak jednička zarezonovala tak silně a tak mocně, že to ve studiu rozhodně neměli dvakrát jednoduché. Už jen proto, že ono nepopsatelné kouzlo z jedničky prostě s dalším dílem nelze zreplikovat. Rozhodli se tedy zcela přirozeně s hlavní hrdinkou posunout do další životní etapy. Oslavit její třináctiny a narvat do hlavy rudý čudlík jménem puberta. Ta z pochopitelných důvodů nabízí hromady zajímavých témat k probádání. A i když by se dalo velice jednoduše klouzat po povrchu a nabídnout tradiční dobrodružoplné akce vtípků popkultury a černobílých témat, přeci jen pořád se bavíme o animáku především pro mladší, tak pixaráci znovu potvrdili svou tvůrčí odvahu a snahu dělat věci odlišně, což vedlo k tomu, že koncept dospívání tu pootevřeli mnohem komplexněji a díky tomu příběh z Riley slouží opět jako krásná příručka o vlastním sebepoznání a přijetí všech dobrých i špatných vlastností. Protože ať už si každý z nás nalhává, co chce, nejsme jednoduché bytosti. Tvoří nás nesmyslné množství pocitů, emocí a myšlenek, ze kterých jde kolikrát hlava kolem. A vyznat se v takovém chaosu je často zatracený oříšek. A i když pochopitelně Pixar nemůže náš chaos nijak vyřešit, dává nádhernou ukázku toho, že být takový či makový je naprosto v pořádku. A člověk by své já neměl potlačovat. Neboť tohle je bez pochyb příběh především o potlačování. Vždyť negativní myšlenky a vzpomínky z nás neudělají lepšího člověka. Alespoň takhle zpočátku naši barevní hrdinové smýšlejí. Jenže, jak tušíte, pravda je daleko složitější. Puberta bývá nejzajímavějším období k vyprávění jakéhokoliv příběhu, hlavně proto, neboť se v ní člověk takřka neustále vyvíjí. Kompletně převrací své názory, tvoří své budoucí já a co si budeme, dosti chybuje a ubližuje jak druhým, tak sobě sama. Jenže díky tomu se naše já formuje na základě zkušeností, které jsme prožili a rozhodnutích, které jsme učinili, především těch negativních. A přesně o tom dvojka v Lavě je. Naše milá, šťastná, přátelská, cílevědomá Riley totiž hned z kraje příběhu zjišťuje, že její život bude s nástupem nového školního roku obrácen na ruby a ona na tak zásadní změnu není ani zdaleka připravena. Tak jako většina z nás chce po svém boku kamarády, na které nedá dopustit, svou jistotu a bezpečí před tím širokým a neznámým světem. Jenže když si něco takového přejeme, většinou proto děláme pravý opak. Strach nám zatemňuje mysl, hněv čeká na odpálení a smutek je každodenní rutinou. A najednou je ta obyčejná, naivní a dětská radost utlumena a nastupuje úzkost. Tahle oranžová potrhlost je klíčovou emocí a ústředním hnacím motorem druhého filmu. A pro Riley perfektně zosobňuje onu tíživou pochybnost z nadcházejících událostí, které se mohou vyvíjet tolika katastrofickými scénáři, až to člověka dovede k čisté panice.
Co když si neudělám nové kámošky? Co když zklamu svůj tým? Co když mě vyrazí? Co když řeknu nějakou hloupost? Co když mě někdo nebude mít rád? Co když budu sama? Co když nejsem dost dobrá? Naprosto každý se s tímhle tématem ztotožní. Naprosto každý ví, o čem příběh vypovídá a jakou cestu sledujeme. A i když se tvůrci pochopitelně nesnaží přejít do hlubokého filozofování, tak naprosto bravurně balancují mezi snovým dětským bijákem a dospěláckou připomínkou svého mladšího já. Dva zdánlivě odlišné a nesrozumitelné světy, které podruhé po sobě organicky spolupracují a tvoří jeden masivní celek, který možná už jen skrz moment překvapení není tak úderný jako před 9 lety, ale naprosto s přehledem ukazuje, jak na takové kultovky navazovat s hlavou styčenou a tématy, které rozhodně mají co nabídnout. A řeknu vám zcela vážně a bez omáčky kolem, že když v závěrečné třetině dojde na moment panické hrůzy, je to zpracovaný tak vyspěle, tak naléhavě, tak hmatatelně a přitom vypravicky tak jednoduše, že si to dost možná podalo i o obdobnou scénu ve dvojce Kocoura v botách. Síla téhle scény a její výpovědní důležitost bude jednou odborníky pitvána v rámci lidské psychologie. To mi věřte. A jasně, mohl bych tady vykládat, jak jsem umíral smíchy u Trezoru tajemství skrz roztodivné a úplně odlišné postavičky. Nebo jak mě šokovala přemíra detailů v tradičně vytříbené animaci, která jede své technologické maximum a přitom se nebojí experimentovat s 2Dčkem či herním glitchováním. Dalo by se chválit do nebes, jak si tu pixaráci pohráli se samotným scénářem v rámci chytrých a vypointovaných nápadů. Brainstorm, nostalgie, sarkazmus, predikce budoucích neúspěchů, spojená s referencí na Disneyho animátory, či ty krátké mini vsuvky, kdy vidíme do hlav jiných osob, kde opět zcela exceluje nepřekvapivě tatínek. Mohl bych vykládat, jak skvěle se tu prostřídala role původní pětky emocí a zatímco minule šla na výpravu radost se smutkem, teď vzala radost zbylé parťáky, kteří si minule toho dobrodružství zase tolik neužili. Jak nádherně se tu vykrystalizovali zbylí nováčci a i když nehrají takovou důležitost, jak probíraná úzkost, mají své zastoupení a svůj moment, kterým si svou existenci obhájí. Jak je všechno tak nesmírně obohacující a přitom okouzlujícím způsobem hravé. Všechno to běží a působí neuvěřitelně přirozeně, jednoduše, nádherně, ale je zatím tolik práce a tolik vloženého úsilí, že mi z toho rozum stojí. Člověk se směje, až se za břicho popadá, je fascinován a nevěřícně zírá, jen proto, aby pak slzel jak malá holka a soucítil se vším, čeho byl právě svědkem. Zkrátka a jednoduše, dalo by se tu mluvit o tolika skvělých a naprosto úžasných rozhodnutích. Ale to bych zacházel do zbytečných detailů a spoilerů, ke kterým se stejně chci vrátit v budoucnu skrz jiná videa. Čili i když to bude znít jako to největší klišé na světě, tak řeknu, že dvojka v hlavě je emoční jízda. Na první pohled čistá a přímá, na ten druhý bohatá a náročná. No a na ten třetí, to už nechám na vás. Jasně, kde kdo by tady mohl tvrdit, a vlastně se i tak stalo, že Pixar měl příběh tohoto pokračování posunout ještě o kus dál, třeba k 15, kdy objevujeme peprnější emoce, případně daleko temnější. Jenže na to mají času habaděj v dalších dílech, které díky úspěchu dvojky 100% přijdou. A až se tak stane, budu zase sedět první den v kině a zase se unášet na vlně emocí, které mi jsou tak zatraceně blízké. Protože jak píšou i závěrečné titulky tohoto filmu, jsme kým jsme a to je naprosto v pořádku.